Takže čaute lidi u dnešního videa. Dneska budeme hrát Bike of Hell se mi zdá, nebo nějak, hrál jsem to předtím už hodně, takže jedu, no. Reálně už jsem startnul, než jsem to dořekl. Tak možná jsem zpátky. To je jedno. Jdu. Tam třeba 2-3 kola, dejme tomu. Asi jen 2. Podle toho, jak mi to jde. Okay. Okay. Nice. Oh my. To jsem docela dobře dal, no. Lol. OK. Jdu to dát. Podle mě nebudu první. Ale asi vyhraju. Jejda. Aha, tam nemůžu jít. To dává smysl. Bum, bum, bum. Ne. OK, teď to jdu dát. Už vím, že nemám vždycky jumpovat. Třeba tady bych neměl skákat. Ani tady má předtím. Nice. Ne. To jejda. Možná bych měla jich čekat někdy, co? Třeba jako tu. Úplně jsem čekal. A i tady. No, OK, docela dobré. Já zapomněl si dát spin. No tak to dám v druhém kole. Tak jestli chcete, tak se můžete joinout na můj Discord server. Nevím, budu tam asi shoutouty někdy. Budu dávat. Někdy prostě, jo no. Dám shoutout. Link na Discord bude v komentářích. Asi ho připnu, ten můj komentář. Dám ten link. Takže jo. Dobrá. OK. To nebylo tak easy zase, jako. Jejda, ono to není celé, jo, dobré. Jejda, co je toto? Není to tak hárčené. Jejda, možná jsem to řekla až moc rychlo. Oh my, to jsem skoro dal reálně. Oh my gosh. What? Já reálně na ty lasery skočil. Dobrý buk. Jo, já už vyhraju. Let's go. Nice. OK. Ne. Počkej, vyhraju reálně. Vím, že nebudu první. Počkej, dám to reálně. Já mám třeba 3/4 minuty. Ne. Reálně. Já to dám. Já vinnu. Ne.
Já to reálně asi nedám. Já to reálně nedám. Jinak já nemůžu čekat, ale jinak to taky nedám. Potřebuji perfect timing prostě. Oh my gosh. No way. Let's go. Počkej, já se chci podívat. Je tu furt ten book. No tak nic. Ale byl to book, se mi zdá za mapu. Jo, tam je furt asi. Lol. A tak já si jdu spinnout. Pojď. Něco dobrého. No way, já to dostával. To je dobré. Jenom. Vezmu. No takže máme tento Gravity Coil, takže dobré. Oh, on jde tak daleko. Oh my gosh. What the? Na 2 jumpy celý level jsem dal. What? To je tak OP, ten Gravity Coil. Sice mám jen na 2 minuty, na 2 minuty, že jo? Ale já už někdy jindy to měl na tu dobu, dokud jsem se neodpojil, takže podle mě možná to budu mít, jestli to furt nefixli. Oh my gosh. Já prostě letím přes všechno, kromě tohoto. Ano, počkej, můžu jít na toto. Oh my gosh. Ne. Ale 5 minut už. Jen. Počkej. To není moc dobrá. Nebo je spíš. A jsem první, protože mám Gravity Coil. Ale někdy ho prostě ani nechceš. Jo. Já tak nejsem první už. Počkej, neteleportl se tento týpek. Možná reálně se teleportnul. Možná dostal ten bug jako já. Oh my gosh. Podle mě jsem už dál než on. Reálně celý level jsem skoro. No way, je dal celý level na jeden jump. Gravity Coil je OP. Jde tu. Dobrá. Počkej, jak daleko mě to teda? Lol. Reálně to ani netrefím, ne? Hej, mám jen 5 sekund už. Snad to budu mít na furt. Vidíte to? Já to mám v ruce prostě. Furt. A to nemám. Já to vážně bugl znova. No way. Takže oni to nefixli. Co vůbec dělali? Dali nějaké nové levely asi, o co? Ale nějaké to nebyly. Třeba možná jako, jo, tento to byl asi. Ale prostě když to chceš nemět, no tak GG, protože budeš to mět. Furt. No spíš já to mám teď furt. Nice. Pojď, už letím. Reálně tu je i zkratka, jo, takže ty se tu máš aj dostat. OK. To jsem trochu proletěl podle mě. Reálně já přes tyto levely letím. Oh my gosh. Pojď, jump. Reálně letím. Ne, jako reálně já prostě letím. Jsem moc doletěl, no. Nice. Tu půjdu. Tu. Nice, tu. Ne. No, třeba jsem, ale tak to je jedno. Reálně já musím stopovat kvůli tomu Gravity Coil. Ono není tak dobrý. Ale, no, jakže, dá se, že jo. Podle mě vyhraju jako první. Jestli vyhraju 2krát? Ne, to nevyhraju. Jestli vyhraju třeba na minutu, no tak to bude už jen půl minuty. Hej, vyhraje někdo jiný, kromě mě? Nebo jestli já vůbec vyhraju? Ne. Já umřel. Teď to jdu dát. Reálně.
Teďka se to dává skoro perfektně. Chtěl jsem říct perfektně, ale tak úplně ne, no. Já se tak soustředím teď, ani nemluvím skoro. Pojď. Let's go. OK, to určitě nedám po druhé. Ale jedenkrát bych to mohl dát, podle mě. Snad. Ne. Oh my gosh. Let's go. Já to tam možná i dám obě. Naraz. Jo, dal jsem obě. Reálně já prostě... No tak, nepřeskočím to. LOL. Nedal lomenoban. Nice. Docela nice. Ještě to zkusím dokončit, ale moc si nemyslím, že... Jakože! Dostanu třeba trošku daleko, ale ne úplně daleko, víš co. Takže dostal jsem se víc dál než nějací výpci. No, OK. Takže docela, no, počkej, vůbec se to nejde. Dobré, tak já si končím toto video, dejte like nebo subscribe, jestli chcete. A čau!